den, dámy a pánové, mé jméno je Stera, který já vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server sofi.cz a po velikém úspěchu se podíváme na další díl hry Portal. Toto má být údajně poslední místnost, jak nám říká náš robot. Naše GLaDOS nám říká, že toto je poslední místnost, takže se podíváme, co nás tady vlastně čeká. Takže tady mám jakousi blbost a sem by to mělo doletět, takže tohle by nemělo být zase až takový obrovský problém. Tak tohle je problém. Doufám, že to rychle vyprchá. Zmiz ty koule blbá. Teďka by to mělo proletět sem. Takže teďka musím... Zase ne. Tak moment, takže já musím položit portál sem. A kde ta koule? A ve správný čas ji odhodit pryč a ona se odrazí a je tam. Výborně, tak tohle nebylo zase tak těžké. Co tohle jezdí? Aha. Dobře, tak ty jedeš a teďka... Jestli se to vtáhne zpátky, tak jsem mrtvý. Dobře, tak skočíme sem na platformu, co je tam? Je tam turret? Ne, čudlík, fajn. Co dělá tenhle čudlík? Jo, otevírá tohle. Takže to je v pohodě poměrně. Já si portál hodím sem. A počkám si, až mi to přijede. Ty vole, mě to pálí. Mě to opravdu pálí. Jdeme dál. To by mohl být poměrně problém, když tak na to koukám. Proklatě. Dobře, tak tohle byla jedna možnost, jak neprojít tento level. Doufám, že nebudu muset začít od začátku. Protože on je to poměrně zdlouhavé. Ne, tady je čudlík, počkáme, plácem sem, uvidíme, přijede, kde seš, tu seš. Fajn, nejsme zase tak daleko. Pecka. Jiný počkáme, až nám to přijede. No a teďka musím vykutit, jak to udělám. Ježišmarja, jsem se spadl. Tak moment, kdybych skočil tady a dopadl tam někde, tak by to možná i šlo. To bude ještě zajímavé, takže... Já jsem to zhodil špatně, pane bože, dvakrát za jednu... dvakrát za jeden pokus to takhle pokazí, nevadí, zkusíme to ještě jednou. Čudlík, portál, jdeme. No ty jedeš rychlostí světla. Kristováno, dobrý. Takže jo, fajn, a tak teďka já to musím hodit trošku dál, než jsem to udělal předtím. Počkat, když se kouknu. Jo, to by mohlo být ještě radši kousek, já se znám, takže to hodíme sem. A nyní, no to nemám šanci doskočit. Tohle nejde projít, takže je to jasné, dámy a pánové, to je konec videa, tohle nejde projít. Možná zkusím ještě jeden pokus, bože můj. Otevři se, vlastně už to mám portál, nemám. Tak jo, tak teďka musím, Sergot? Tak moment. Moment, není tam nějaká platforma vzadu? No není. Ale kdyby byla... Prčit, já nevím, co mám dělat. Je, to mě nenapadlo. tak to mě nenapadlo. Ježíš, já jsem ale kus vola. Taková základní věc a já nad tím strávím tak strašně dlouho. Nevadí, aspoň jsme se poučili. OK, tak tohle bylo poměrně jednoduché. Co tady máme dál? Zeď, wow. Jsem nadšen. Dobře, co takhle? Nebo, ale jo, uvidíme, jak nám to vyjde, že sem, počkáme, až nám to přijede, skoč, výborně. Tak, a teďka dostaneme koláč. Konečně jsme dokončili testy a čeká nás koláč, Samozřejmě vím, co se bude dít. No, GLaDOS nám říká, že jsme byli jen testovací subjekt, že s náma nikdy neměla nic jiného v plánu, než nás teď zabít, že Dort je lež. Legendární hláška, Dort je lež a nás nyní čeká smrt. Nebo ne? Nebo ne? Naštěstí mám portál věc v ruce. Že kdybych se odsud dostal ve správný čas, tak bych možná mohl přežít. Že jak jsem to dělal už v jednom videu. Tak, tohle jsem čekala, ty mizerná potvoro. Robot jeden blbá. Ano, můžeme vidět, že robot nečekal a právě dostal jakýsi zkrat. Takže utíkám do zákulisí těchto prostorů a konečně se dostáváme k té zábavné části. Sakra, pitomej Flanders, ne, pitomé schody se rozpadly. Tak moment, kam teď? Dveře? Dveře ne. Já nevím, kam mám jít. Kam mám sakra jít? Tady? Ne. Dozadu? Ne. Nahoru? Ne. Dolů? V žádném případě. Kruci?
Kam mám jít? Dveře, že vyšli otevřít? Neříkej, ježiš. Ach bože, proč celou hru nejdou ty dveře otevřít a nyní zrovna teď, když se mají otevřít, já předpokládám, že jdou. Jestli tyhle dveře nejdou otevřít, tak se rozplaču. Nic jsem neřekl. Ok, jdeme dál. Musíme najít cestu jinou. Okay, tak tohle nebude cesta, kterou hledáme. Dobře, a tak ty dveře musí otevřít, tady není jiná cesta. Zámek. Takhle. Proč ne? Pane jo, to je krása. Dobře, zkusíme to sem. Výborně, tak takhle se dá obejít. Tohle ty dveře jdou otevřít. Samozřejmě jsem myslel tyhle dveře, ne tamty. Proto nebudu brečet. No a nyní portál. Tohle by nemělo být zase těžké. Můžeme slyšet v pozadí GLaDOS, která není vůbec šťastná z toho, že si takhle utíkáme. Fajn, takže jsme zde. Za kulisí tady můžeme vidět kostka. Uii. A teďka bychom se mohli dostat i sem. Já vůbec nevím, jestli jdem dobře. Nebo nepřišel jsem odsud? Že já jsem odsud přišel? Nebo ne? Možná, uvidíme. Ježiši. Asi ne. Nebo já vůbec nevím. Ok, takže asi mám jít sem, jestli to chápu dobře. Tak. Ano, vypadá to, že jdu dobře. I když to je maximálně matoucí pro mě, tak ku podivu jdu dobře. Tady už někdo byl. Nejsem první. Takže mám skočit zde, jo? Do trubky. Oh! Já jedu. Uii! Jedu společně s kostkmi. A kostkmi je, ano, správně. Množné číslo od slova kostka. Kostka bez kostky, jako něco bez něčeho. Tady. Pamatujete si tuhle místnost? Možná se mi nedalo videa. Ale chtěl jsem. V každém případě tohle je místnost z dřívější místnosti. Z dřívějšího videa, takhle jsem chtěl říct. Takže teďka nyní máme portál, takže by to mělo být jednodušší. A kde pak je výtah? Kde je ten prokletej výtah? Skočíme, nemělo by nám to ublížit. Výborně. A nyní plác portál sem, ne? A sem. Uíí, jsem na útěku. Co je sakra tohle? Proč by někdo dělal něco takového? Proč by někdo vyráběl tak hrozné věci? Když je to úplně, ale úplně k ničemu. Fajn. Dobře. Další píst, který je naprosto podstatný, ten je tady hodně důležitý. Dobře, kam mám jít? Píst ne. Kdybychom se podívali tam, ne. Jo, podíváme se, co je tady, jestli si nemůžeme, jestli mi to rozmáčkne, tak se naštvu. Krutý písek. Tak počkáme. Že tam byla plocha, kam můžeme hodit portál, výborně, plus pro nás. A já jsem tam viděl na tom pístu a pokud si, nebo to asi nepůjde. To nejde. To je průšvih. Co teď? Jsem málem zemřel. Dobře, vlastně tam by měla být možnost. Já vůbec nevím. Výtečně. Teďka skočím a přeměním svoji gravitaci. Mělo by to fungovat. Skoč, ty osle! Co se to stalo? Ježišmarja, já jsem umístil špatný portál. No, malinká chybička. Tak. A nyní přemístím svoji gravitaci. Teda, možná. Kristova, no, já jsem ztratil trošku pojem o času a prostoru. Že nyní bychom měli skočit asi na tohle a proběhnout se potom. Skok! Výborný skok. Tak, výborně. No, jde nám to skvěle. Další, ale proč? Tak. Teďka zpátky. Výborně. Tak, skočím sem. Jsme zatím. Výborně. Výborně. Kam teď? Sem. Jo. Tak. A tohle je konec této místnosti. Já myslím, že bychom se ještě mohli podívat kousek dál. I když to pravděpodobně utnem, ať máme
co do dalších videí, takže se aspoň podíváme, co nás tady čeká. Obrovská místnost z písty, která je díky moc, která je velmi užitečná, jak můžeme vidět, ty písty tady plní nějakou obrovsky důležitou roli. Dámy a pánové, toto je portál jednička, pokud máte zájem na Steamu za velmi přijatelnou cenu. Dámy a pánové, pokud vám toto video líbilo, určitě ho nezapomeňte lajknout. Pokud máte zájem o další videa tohoto typu, rozhodně nás nezapomeňte odebírat, anebo se aspoň podívat na náš YouTube kanál, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.